Ve třetím nadstavovém kole naši házenkáři zajížděli do Brna. Bohužel v domácím prostředí se Kopřivničanům Jihomoraváky porazit nepodařilo. Podlehli 32-30. Od 15. minuty si naši házenkáři vybojovali náskok před soupeřem a nakonec se jim podařilo ukončit první polovinu s dvoubrankovým rozdílem v jejich prospěch. I v úvodu druhé půle se lépe vedlo Kopřivnici. Ovšem domácí házenkáři se o body poprali a nakonec slavili dvoubrankové vítězství, tedy 32-30. Naši na poslední příčce ztrácejí na předposlední Přerov 4 body. A právě s předposledním týmem se svěřenci Ivana Vávry utkají ve čtvrtém kole na domácí palubovce v sobotu 12. dubna. 29. března začala pro naše fotbalisty jarní část krajského přeboru první B třídy skupiny D. Nejprve vyhráli na domácím hřišti nad Jakubčovicemi a o týden později prohráli v Jeseníku nad Odrou. V 17. kole krajského přeboru kopřivničtí fotbalisté na svém trávníku v sobotu 29. března porazili v celkem vyrovnaném utkání Tatran Jakubčovice a připsali si na své konto 3 body. O týden později nenavázali na úvodní vítězství a po slabém výkonu a nedůsledností v obraně prohráli Svobodovi svěřenci druhý zápas jarní části proti Jeseníku 4-2. Se 24 body jsou naši fotbalisté na 5. místě v tabulce. V sobotu 12. dubna se postaví na domácím hřišti proti Kateřinicím. A ještě krátce několik sportovních výsledků. 5. dubna se konalo Grand Prix C v kategorii U19 v Českém Těšíně. Náš badmintonový klub měl na turnaji dva zástupce. Zdeněk Vaculík a Vojtěch Rafaj obsadili ve čtyřhře třetí a čtvrté místo. Ve dvouhře pak skončil Vaculík na 5. až 8. místě a Rafaj na 9. až 16. příčce. 5 medailí vybojovali naši mladí atleti v sobotu 5. dubna v běhu okolo Olešné. Pro zlato si doběhla nejprve Daniela Bačová, po ní Nikol Chovanečková, bronzové přidali Jakub Holub, Emma Feierhauerová a Jonáš Ryška. Místní boxerský klub Cutboxing zve na první domácí boxerské utkání, které se uskuteční v sobotu 19. dubna v tělocvičně na zimním stadionu v Kopřivnici. Bude to první kolo oblastní soutěže v boxu v kategoriích od 42 do 91 kg. Začátek je plánován na 10. hodinu a všichni příznivci jsou srdečně zváni.